Český tenista Tomáš Macháč se těší na podpásovku, takže takovou lehce nepříjemnou otázku od jednoho z našich diváků. Tahle se týká tvýho soukromí, o kterém ty teda nerad mluvíš, to si avizoval, takže jenom asi krátce potvrdit, případně vyvrátit. Zdali je pravda to, co se objevilo v některých bulvárních plátcích během karantény v Austrálii, že přeci jenom přeskočila nějaká jiskra s tvojí tenisovou kolegyní Katkou Siniakovou, která nedávno prohrála finále 4 hry na Australian Open po boku Barbory Krejčíkový. Tak je to pravda? Ano, je to pravda. Je to pravda. Jo, takže nevymýšlej si. Nevymýšlej si. Výborně. Takže přejeme vám hodně štěstí. Neplánujete si zahrát třeba mixa společně? Přemýšleli jsme nad tím, ale bohužel žebříčkový to hodně kazím. Já Karolíně taky, no trošku. Takže jako je tam, nevím, no. Chtěl jsem to hodit na ní, že tam jako může zlepšit ještě žebříček, ale bohužel, když jsem viděl svůj, tak to asi nebude. A co ty a čtyř hra obecně, nejenom mix, ale třeba i tak, klasická? Čtyřu mám strašně moc rád, vždycky jsem jich chtěl hrát, ale jelikož zdraví mi to nedovolovalo, takže jsem to radši nechával, snažil jsem se hrát singla, ale teď už se to mění, takže rozhodně teďkoliv v Kazachstanu jsem ready na debla, budu hrát i debla. A třeba i na Grand Slamu by si rád hrál obě tyhle disciplíny, singla, debla? Jo, přesně, takže když zlepším ještě singlový žebříček, což je můj hlavní cíl, tak sem tam si můžu zahrát i debla. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.